Lišce přemyslovně bylo sedmnáct let a zůstala jedinou neprovdanou dcerou krále Václava II. Prožila si své léta slávy a klidu na otcově dvoře, stejně jako ponížení, když se musela odstěhovat mezi měšťany. Nakonec se na Pražský hrad vrátila, nikoli ovšem zcela dobrovolně. Její starší sestra Anna nyní česká královna, ji tam odvlekla a uvěznila. Svobodná sestra totiž představovala vážné nebezpečí pro vládu jejího manžela Jindřicha Korutanského. Anna nevěřila českým velmožům a věděla, že by se Eliška mohla stát nebezpečnou kartou ve hře o obsazení českého trůnu a to nemínila dopustit. Když o tom diskutovala se svým manželem, měla tak trochu zlost, že všechno musí vymyslet a zařídit ona. Kdyby dal na ní a postavil se za Jindřicha z Lipé hned, když ho měšťané zajali, mohlo všechno vypadat jinak. Musíme se mé sestry zbavit, vykládala starostlivě, ale současně uctivě, jinak se s jejím mužem mluvit nedalo. Teď ti možná nerozumím, odsekl chladně, její slova si totiž uměl vyložit jen jediným způsobem. K jeho ulehčení Anna pokračovala. Musíme ji provdat. Samozřejmě za někoho bezvýznamného skorutan nebo odinut z říše. Ten si ji odveze domů a my budeme mít konečně klid. Provdaná Eliška znamená polovinu nebezpečí. Jen přemyslovna může být legitimní českou královnou. A to jsem já, protože jsem starší než ona. To je Dobrý nápad, ožil Jindřich Korutanský. Byl to urostlý muž s nakadeřenými světlými vlasy a dlouhými vousy, které si splétal do dvou pramenů, stejně jako řada jiných německých rytířů. Když měl dobrou náladu, byl okouzlující a hned po večeři si Anu odvedl do své ložnice. O dva dny později navštívil švagrovou Elišku. Žila v nevelké komnatě v palácovém podstřeší a ve dne i v noci ji střežili dva korutanští rytíři. Oba byli postarší a svému pánovi zcela věrní. Vybral jsem ti ženicha. Oznámil Jindřich Korutanský bez úvodu, když k ní vkročil. Pánovitým gestem vyhnal dvorní dámu Petruši z Hrádku. na jí povolila jen tu jednu, kterou sama vybrala a zavázala si jí přísahou věrnosti. To byl celý Eliščin fraucimor. Eliška mlčky přikývla a ostražitě si ho měřila. Nevstala a neuklonila se mu, i když byl český král. Urazilo ho to a o poznání chladněji pokračoval. Máš už svůj věk a je na čase, aby přijala úděl křesťanské ženy. Provdáš se za hraběte z Bergova. O panovníkovi toho jména jsem dosud neslyšela, namítla kousavě. Není panovník, ale je to rytíř, který ctí boha a zákony. Ostatně ani ty nejsi dědičkou královské koruny, takže si nemůžeš příliš vybírat. Jsem z královské krve a pokud mi nehodláš najít ženicha, který by mi byl rodem rovný, pak si ho nevezmu. To raději složím řeholní slib a vstoupím do kláštera. Pokud mne však budeš nutit, abych se podrobila tvojí vůli, pak budeme nepřátelé. Nějak moc si vyskakuješ, děvenko, vybuchl popuzeně Jindřich Korutanský a zlostně jizbu opustil. Hned utíkal žalovat své manželce, jak hanebnou má sestru. Jen klid, můj králi, mírnila ho. Pokud by přijala Krista a sloužila mu jako jeptiška, bylo by to rovněž řešení a možná lepší než to první. Jenže ta mrcha to neudělá. Já ji znám. Zítra ji navštíví Abatyše od svatého Jiří a promluví s ní. Chce být řeholnicí, donutíme ji. To není dobrý nápad. Abatiše je také přemyslovna. Je to má teta Kunhuta. Elišku v klášteře vychovala a to ona jí vštěpovala nejen víru, ale také hrdost na svůj původ. Proč myslíš, že je tak tvrdohlavá a odbojná? Protože to máte v rodině povzdechl si Jindřich Korutanský. Tak to zařiď, jak uznáš za vhodné. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.